Vzpomínáš si na mě, Loxley? Robine, co je? Nic. Začněte. Vyveďte vězně. Tak kam? Crawfordu. Proč? To bych taky rád věděl. Kvůli nějakému snu. Taková hloupost. Dokonce ani nevíme, co vlastně hledáme. Dozvíš se to, až to najdeme. Ne, prosím tě. Zůstaň dnes tady. Proč? Bude to tu nebezpečné? Prosím tě. No. Takže na Rafford. Čarodějnictví. Víš to jistě? Mohu to dokázat, milorde. Janet z Elsdonu a její manžel Thomas jsou vyznavači ďábla. Tihle lidé se před nimi třesou. Jsou v jejich moci. Ona se dokonce snažila uhranout i mě, pane opate. To není pravda. Drž jazyk za zuby, nebo ti ho dám vytrhnout.
Kam teď? Přísahám při všemohoucím bohu, že Janet z Elsdonu je lstivá a zlovolná čarodějnice. Uvrhla klatbu na pole na východ od Saltwood a obilí splesnivělo a schnilo. Hugo z Elsdonu. Přísahám při všemohoucím bohu, že Janet a Thomas se spřáli s ďáblem, který mi ukradl moje dítě a podvrhl mi místo něj jiné. Margareta z Elsdonu. Přísahám... Ano, dobře, Gisberne, to stačí. Těch svědectví je 6, pane opate. Budeme je považovat za přečtená. Nuže? Jsou to všechno jen výmysly a lži. Jak to chceš dokázat? Ty lidi tady se nebojí nás. Nikomu z vás jsme neublížili. Meg, zahnali jsme ti horičku, když jsem měla smrt na jazyku. To on vás přinutil takhle vypovídat, že? Proč nikdo nic neřeknete? Alice, vzpomeň si, jak jsem ti vyléčila dítě. Chodili si k nám pro pomoc. Jsme jejich přátelé, léčíme je. Tak vy je léčíte, hleďme. A tím se protivíte božím úmyslům, chápeš? Odsoudila jsi se sama, ženská, tohle je rouhání. Chcete vědět pravý důvod, proč jsme tady, pane opate? Protože on mě chtěl a já jsem ho odmítla. Ty lhářko! To z ní mluví ďábel, milorde, je posedlá. Jaké důkazy ještě chcete? Milordy, já vám přísahám, že je to pravda. Zmlkni, ženská! Slyšel jsem už dost. Skutek je prokázán. Smrt oběšením do 4 dnů. Janet, ne, milorde. Zlitujte se. Pokoušela se svést našeho hofmistra. Nestrpíš, aby žila čarodejnice. Exodus. Aniž užiješ čar a kouzel. Leviticus? Leviticus. Odvez do Nottinghamu. Bože, já už mám hlad. Roberte. Jsi stělesněním ctnosti, milý Gisberne. Jsem opravdu velice dojat. Kdyby chtěla uhranout mě, asi bych jí to dovolil. Dobrý den, příteli. Zbojníci. No jo. Proč ty jsi s nimi, bratře? Mám je rád. Jmenuji se Scarlett. Ty jsi Robin Hood. Jo, máš pravdu, to je Robin Hood. Ale mě neokradete. Mám jenom pár pytlů zrní a ty nejsou moje. Neboj se, nic ti neuděláme, jeď dál. A čí je? Co? To zrní. Mých sousedů z Barnley, nevolníků, co se snaží uživit z kousku půdy, kterou páni nechtějí. No tak, Robine, nech ho jet. Jak se jmenuješ? James. Vážně? Podívejte. Tak, pane povozníku, a teď pravdu. Mluv. Nezabijete mě.
Jak se jmenuješ? Gregory. Gregory z Bedfordu. O tom jsem už slyšel. Ty jsi ten výběrčí daní. Kápni božskou. Ano. Dělá pro šerifa. Ano, ale já jsem to nechtěl dělat. A ty jsi nechtěl. Ne, přinutili mě k tomu na mou duši. Abys o ní nepřišel. Okrádat lidi se mi hnusí, opravdu. tě vysvobodí. Ne, smilování. vás moc lacino. Já to přece nechci zadarmo, dám vám peníze. Všechno, co mám, jsou vaše, jsme s jsou nima vaše. asi v Sherwoodu dělali? Jenže mít to se platit musí, to jistě uzná. Co takhle ruka po zápěstí? Ne. Ne, to je málo, když už tak celou. A co obě ruce? Ne, prosím vás, ne. A nejvyšší daň. Co je to? To je hlava, ty pijavice. No tak, Gregory, hlavou zůru, to si králíku řekni. Robine! Kde je Gregory? Já si prásknu do bot. Jak jsi věděl o těch penězích? Táčci mi to zaspívali. Že jsme jim ale dali. Ne. Hlavně ty. Budu si muset dávat větší pozor. Na co? Na tebe, Gisberne. Prosím? Zvlášť, když nedostaneš, co si zamaneš. Já vám nerozumím. Vážně? Ta ženská je čarodějka. Ano, ovšem, že je. Ale moc pěkná čarodějka. No, vypij to. Co to je? Majoránka, bobkový list a fenikl. Když se chce ten hůd prohánět po Sherwoodu a klanět se lovci Hernovi nebo jinému strašidlu, proč mu bránit? To mě za mě, ať si ještě užije svobody. Tu odměnu na něj vypsanou si dřív nebo později někdo vydělá. Řekl bych, že někdo z jeho kumpánů. A Lady Marion? Má co chtěla. Převzala domorodé zvyky. On se jí nabaží. Je to jen otázka času. Jedna ženská a půl tuctu chlapů, to nemůže dopadnout jinak než špatně. Ochrást lidi se mi hnusí. Jedno prolaný. Myslel jsem, že umře hrůzou. Nottinghamu tomu stejně neujde. Dám klik na to, že tam nepůjde. To ne, jestli máš Petku rozum. Jakože bude muset. Jinak si budou myslet, že upláchla sebral všechny peníze. Nebude mít lehkou volbu, ten náš Gregory. Štěstí ho jenom pověste. Já už nemůžu, přestaňte už. Já z toho budu mít smrt. Kam, Marion? Tam šla, nevíš? Na zíře.
Je pak ženská, dolej mi ještě. Pozor, kousne tě! Snažíš se být vtipný? Tak Marion, co se děje? Vůbec nic. Tak proč se takhle chováš? Vždyť je to směšný. Takže já ti už připadám směšná. Nic takového jsem neřekl. Co pro tebe znamená? Všechno. Všechno. Máš pravdu, žena, kuchařka, ošetřovatelka. Co to do tebe vělo? Měla jsem víc volnosti v Kerklis, abys věděl. On to věděl, milorde. Věděl to, protože jsi mu to řekl ty! Přísahám, u všech hvězd, co jsou na nebi. Podělal ses, Gregory, co? Aby zachránil svou zbavělou kůži do svým vybrané daně! Kde jsou šel úplně Co pak on najisto. může vyčmuchat peníze vidí skrz pytlovinu? Stráže! Natáhněte to Olumpa na střipec! Milost, milorde, milost. A netvař se tak samolibě! Ne, milorde. Podcenil jsem toho Robina Hooda. Ano, milorde. 690 hříven stříbra! Chci jeho hlavu! Dostanu ho, milorde. Nebuď takový hlupák! Jestli se vydáš do Sherwoodu, můžeš dostat jedno jediné. Parádní šíp do zadku! A jak tedy, milorde, ven ho nedostaneme? Potřebovali bychom volavku. Já vím, že ho ven ne... Co jsi to říkal? Prosím? No ovšem. To je skvělé, Gisberne. Skvělé. Téměř geniální. Volavku. To je řešení. Šla jsem do Sherwoodu, protože tě miluji. Ať se děje cokoliv. Ať jdeš kamkoliv, chci být s tebou. Při té dnešní věci šlo o život. A kdybys byla s námi, tak... Myslíš, že by se mi chtělo žít bez tebe? Marion. Jsem jedna z vás. Proč to nechápeš? I Mač s tebou chodí. No dobře, ale to je něco jiného. A jak to? Už protože to je... Na koni jezdím nejlíp z vás a střílec mě naučil. Myslíš, že mě ušetří, kdyby nás chytli? Víš, co by se mnou bylo? Ne. Jsme zbojníci. My všichni. Jsme k sobě připoutáni v životě i ve smrti. Máme stejný osud, Robine. Pochop to. Janet z Elsdonu. Jenom Janet. Půjdu s ní. Slyšel jsi, jenom ta žena. Kam ji odvádíte? Děkuji, Gisberne. Sedni si. Zachráním vaše životy. Tvůj i tvého muže.
Ty mi nevěříš, že? Proč bych měla? Tímto dává milost Janet z Elsdonu a jejímu manželovi. Víš, kdo to je Robin Hood? Vidím, že to víš. Pokládáte ho za hrdinu, že je to tak. Pomůžeš mi ho chytit. To dřív schoříš v pekle. Ale ty bys mohla hořet dřív než já. Oběšení je v porovnání s tím milost Boží. A pro Tomase jistě vymyslíme něco mnohem nápaditějšího. Aby ses na to mohla dívat celou věčnost. Každý tady trpí kvůli těm buřičům. Dlužíš jim snad něco? Hnuli prstem, aby tě zachránili před Gisbernem. Já ti nabízím vaše životy. Výměnou za tvoje znalosti. Ale nepřemýšlej o tom moc dlouho. Jinak bych si to mohl rozmyslet já. Jak já můžu pomoct? O to neměj strach. Nečekám, že je proměníš v krkavce. Tvrdíš, že léčíš lidi. Že jim pomocí bylin a bobulí vracíš zdraví. A co takhle byliny, které škodí? Jedovaté bobule, které rostou vedle léčivých. Znáš je také, že? Nezapírej. Dá se jimi odejmout lidská vůle, že? Zbavují rozumu. Nebo přivádějí do bezvědomí. Takový nápoj pro ně připravíš. Nic smrtelného. Jenom, aby byli chvíli bezbraní. A až budeš připravená, budou tě pronásledovat mí vojáci a ty před nimi uprchneš do lesa. Všichni do rojnice! Mile, co? Co to dělají? Loví. No, jako my. Ne, mladší. Ne jako my. Aha. Kdo jsi? Kdo chce další? Ukažte se! Zašli jste moc daleko, Gisberne. Jste obklíčeni. Budu počítat do 10. 1, Zpátky! 2, 3, 4. Ty jsi Robin Hood? Robin? To ne. Will Scarlett. A Proč tě honili? vedli mě k šibenici. A proč? Potřebujou důvod? Pojď s náma, pojď.
Děkuju vám. Poděkuji šerifovi. Je to jeho zrní. No. Pamatujte si. Příště můžeme potřebovat my vás. Bůh ti žehnej. Pojď, má. Chtějí se k nám přidat. Kde jsi je našel? Oni našli mě, když jsem spal. Chtěli mě obrat. Nevolníci? Jo, oba jsou z panství Sedžely. Tak teď jste svobodní. Dokud vás nechytnou. Tohle je Martin a tohle James. Nebo je to obráceně? Robine. Ano, Johne? St. Mary's se měl zastavit nějaký biskup. Je prej z Lestru a je zazobaný. Vyplatí se na něj počkat? Na biskupa z Lestru? Kdybys viděl jeho palác, válí se v penězích a přitom je mu to pořád málo. No jo, ale řekni mi, kolik má mužů. Něco přes 30. To je moc. No, Robin. 7 proti 30? 8. Kdo je to, Vile? Jmenuje se Janet. Je z Elsdonu. Gisbert a jeho muži honili lesem. Měli jste vidět, jak je Will zahnal. Určitě doteďka utíkají. Tady budeš v bezpečí. Proč pláčeš? Herne, chraň nás. Herne, chraň nás. Teď ho chytni! Chyť ho! A drž rovnováhu! Drž rovnováhu! Myslím, že budou dobrý. Ještě se musí naučit střílet. Dobře. A co teda ten biskup z Lestru? Ty se nikdy nevzdáváš, co? Ty! Kdy odjde z opatství? Předpolednem těžko. Jestli je podobný těm ostatním? Pojede přes močál. To by šlo. Vynikající. Samá skrýš? Dojdou tam tak za soumraku. Bude to nejvhodnější chvíle. Ujednáno. Budeme potřebovat koně. Marion, ty tu musíš zůstat kvůli tomu děvčeti. Pro nic jinýho. Tak ať s ní zůstane Will. Will? Proč ne? Přivedl ji sem. Marion, nemůžu přece chtít po Willovi, aby tady zůstal. Slíbil jsi mi to, Robine. Nic jsem ti neslíbil. Ale slíbil. Au! Au!
Do něj, Marion! Výborně! Jen mu to dej! To je hlava rodiny. Ukaž mu, kdo je doma pánem. Ahoj, jen se neboj. Tak vidíš. Co? Marion, Co pak je? Co je jí? zkus stát pomalu. Opatrně. Neboj se, co je? Neublížila jsi? Marion! Pomoc! To je horší než Gisbert. Utíkejte! Pane Bože, odpust mi to. Herne, chraň nás. Herne, chraň nás. Janet? Pojď se najíst. Já nemám hlad. Zahradíme cestu několika stromy. Jo, je to tam dost úzký. Co je ti? Mocnosti světla a temnot jsou s tebou. Využij jich. Jednej rychle.
Nechci mít v Nottinghamu jinověrce. Vypráskejte je z města. A přichází k nám výkvět rytístva osobně. Co pro tebe mohu udělat? Je to už 3. den, milorde. Já vím, kolikátý den to je. Kvůli tomu zas nemusel harcovat 10 mil. Opat se zlobí. Opat se zlobí pořád. Zlobil se už jako dítě. Ještě mám na těle jizvy. Říká, že... No, tak co pak říká? Říká, že si z nás ta ženská, ta Janet, udělala blázny a že... Už zase začínáš, Gisberne, co? Prosím? A to nic. Vážně si myslíš, že by nás podvedla? S tím svým milovaným manžílkem, který je pořád v našich rukách? Ale něco ti slíbím. Až tě přivede k Robinovi Hoodovi, tak budeš mít možnost vidět je oba na hranici. Jestli se vrátí, milorde. Proč si pořád děláš takové starosti? Musíš se naučit trpělivosti, když chceš pracovat se mnou. A taktu. Takt ti chybí ze všeho nejvíc. Já věřím na činy, milorde. Ach ano, činy. Ta věčná výmluva, aby se nemuselo přemýšlet. Já jsem voják. To ti nikdo nebere. Stráž! Přiveď tu ženskou. Janet se vrátila dnes ráno. Všichni zbojníci leží v lese. Neschopní pohybu. Milorde. Zavedeš Sira Gisberna do Sherwoodu. Vezmi si třeba všechny moje muže. Hlavně to zase nezbabrej. Děkuji, milorde. Hodně štěstí. Vzpomínáš si na mě, Loxley?
Stůj. Pusť. Stůj. Proč jsi to udělala? Pusť. Prosím, ne, tak ne. odpověz. Pusť mě. Proč jsi to udělala? Proč? Pusť. To je ono, ale podrž ho tam díl. No jo, jen ho tam nech. Tak co říkáš našemu návrhu? Jste zvířata! Co máš proti zvířatům? Tak my jsme zvířata. A kdo nám sebral naše práva, a? Práva! Ty nemáš žádná práva! Tak už dost. Utop ho. Oběz ho, to je jedno, ale zab ho. Správně. Jakou cenu má pro tebe tvůj život, Gisberne? Žádnou. Máš kuráž, Gisberne. No tak, ještě znovu. Ještě. No, do toho. A teď zase nahoru. Tak. A zase dolů. ti to líbí? Tak a znova do vody, tak. A co uděláme s touhle? Tak tebe měli pověsit, co? Podívej se na mě. A já ti věřil. Měli ji pověsit i jejího manžela. Manžela, tak je to. Tak to byl obchod. Naše životy založe taková špína. A já jsem ti na to naletěl. Nech ji na pokoji, Vile. Nebýt tebe, Marion, tak jsme teď všichni mrtví. Pro takovouhle. Co jsem měla dělat? Nečinně přihlížet tomu, jak ho mučí. Pane Bože. Měl bys napíchnout jejich hlavy nad hlavní bránu. Já bych to udělal. Jako trvalou výstrahu pro tu nottinghamskou chátru. Já tyhle věci nemám rád, Hugo. A pak co zápach? Ty zapomínáš, že většinou fouká vítr odtamtud. Chci, aby co nejrychleji zapomněl. A co uděláme s Marion? Skoro si myslím, že bychom jí měli odpustit. Co tomu říkáš? Ano, proč ne? Budeme velkomyslní a pak se ji rychle zbavíme. Přesně tak. Provdáme ji za toho, kdo dá nejvíc. Výměna na stráži! Nuže? Kde je hlava toho lotra? Na lotrových ramenou. Stráže! Na něj! Zahoď ten meč. Chci s tebou vyjednávat. Správně, to je ono. Odhoď ho, Roberte, prosím tě, odhoď ho. Kde je Gisberne? Kde by tak mohl být? Je zavražděný. Žije. Vidíš to? Ta holka tě nakonec přece jen podvedla. Takže Gisberne je tvoje rukojmí. Aha. Co za něj chceš? Tomáše Selsdonu. Ten byl odsouzen k smrti. A co když ti řeknu, že mě na Gisbernovi nezáleží? Ani na tvých mužích? Vojáci jsou zvyklí umírat. To je riziko povolání. Takže tu není o čem vyjednávat. Opravdu ne? Ne, Roberte, on nás oba zabije. Přestaňte! Přestaňte!
Takže chceš Gisberna zpátky. Je to tak, šerife? Neslyším tě. Ano. Ano, chci ho zpátky. Dobře. Tak to se píšem. Rozhodni se sám, jestli ho zabiješ, nebo mu zachráníš život. No tak. The sunlight through departed into darkness. I need someone to the fantasy and you. Babine! Jsou svobodní. Co to je? Takový dárek. Od šerifa a jeho bratra. No to se podívejme, pečeť Nottinghamu. A opatství u svaté Marie. Takže Gisbern má přece nějakou cenu. Gisbern? Pánbu zaplať. Nevydal mi ho za Gisbernův život. Ale za svůj. A teď po mně půjde, dokud mě nedostane. Taky se ti chce brečet, Johne. Aby ne, když mi šlapeš po noze. Promiň. Tak pojď. Takže Gisbern je volen. Díky šerifovi. Snad tam dají na chvíli pokoj. Ne na dlouho. To já vím. Ale my na ně budeme připraveni. Správně, Johne. Budem připravený.